Hrajeme, abychom objevovali, stavěli, pěstovali. Hrajeme, abychom to vše zažili. Teď máme přístup díky Google Play Pass ke stovkám her a aplikací. Bez reklam a skrytých plateb. A protože každý měsíc přibývají nové tituly, máme pořád něco nového na hraní. Takže teď můžeme objevovat víc, stavět výš a dosáhnout dále. Můžeme si hrát na všechny způsoby. Google Play Pass.